Ahoj lidi, já vám tady dneska budu natáčet Counter Strike 1.6 stáhnutý přes kotelna a budu hrát chvilku paintball 2 a pak budu hrát zombie. A je tady můj kámoš, který hraje Xbox 360, hraje PES 2009, což je fotbal. No, k tomu se teď chvilku věnovat nebudem, ale přejdeme na hru. A bude se mnou natáčet Contra. Mimochodem, v této hře jsem jednou dal v jednom paintballu obyčejným 12 kg 10 kg za sebou. Tam byl přeplněný skoro ten server, tak jsem dal 10 kg za sebou. A VIPčko nejsem, protože To je zbytečný si kupovat. je to zbytečný si to kupovat. To už radši hrajte normálně a sice vás VIP bude zabíjet, jo, ale VIP má jenom padák a takovýhle věci je rychlejší, ale furt ho můžete zabít. Ale vy tu hru máte celou dobu zadarmo, takže vy to máte výhodnější než nějaký VIPčko. A VIPčko akorát má víc killů, protože má ten blbej padák. A prostě má víc 50 rán. No. A my máme... A vidíte, vůbec to neumím. Já teď začnu hrát naplno, jo? No, zatím mi to moc ta hra jako jde mi, ale nejsem v tom úplně zas dobrý a teď se vám představím úplně v dobrém hraní. Vidíte, my jsme vyhráli, jmenuji se Free Video World, jinak Sony X0 a budu vám tady natáčet prostě. X0, no to na mě mluvil kámoš, který nevím, je tak zabraný do té hry, že ani neví, co říká. Haličko, já vím, co říkám. A tu ten čášla. No vidíte, je takovej trošku mimo. Ne, jsem jak ty mimo. Se stává, no. Za prvý nejsem mimo, za prvý jsem normální. Jo, Za fakt. druhý mě lidi mají radši než teba. Jo. Furt jsem populárnější. No. To můžeš vědět? Jen tak. Vím, natáčím. Kurva, lagy. Teď mám malý lagy. A pak si zahraju i já. Teď jdu na paintball 3, tak se omlouvám, že jsem vám neřekl, že půjdu ještě na paintball 3. A jdu za teroristy, to nejde. Já říkám na paintball 2. Tady je úplně ten samý. Tak to je skillovský. Jo, mě z někdo zabil. Zase VIP, ne? No nevadí. Tak já... Tohle mini videjko za chvilku bude končit, protože musím jít ven s kámošovou holkou, s ním, takže budu za chvíli končit. Možná večer pro vás ještě něco natočím a hlavně to říkejte dalším kamarádům, ať si to shlédnou a tak dále a řekněte jim, že budeme velmi rádi, když si to shlédnou, že jim
že jim pošlem vám, když si to splétnete 50 korun, což je pravda. To dělám furt na svých let's play. No, na minulých, který teď vůbec neznám. Teď mi dali headshotky. V Minecraftu to byla jedna z nejpopulárnějších her, co jsme tam spolu hráli úplně. No a já vám budu natáčet hodně her, Euro Truck Simulator 2, Minecraft a to. A těším se u vás na dalším videu. A dneska toto mini videjko bude končit. Tak já se na vás těším na další. Videu a zatím končím. Čau. Ahoj.